Do jaké míry geny určují naše chutě? Proč někomu nechutná hořké pivo? Proč kýcháme při pohledu do silného světla? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Dnes mám pro vás novinu. Konečně se nám se sestrou novinářkou podařilo dokončit knížku rozhovoru o genetice s názvem Tajemná řeč genů. Moje sestra Ivana Karásková je známou českou novinářkou, působící v Mladé frontě Dnes, je autorkou již řady krásných knížek. Loni vydalo nakladatelství Triton její knihu rozhovoru o češtině se známým jazykovědcem Karlem Olivou. Kniha se rychle stala bestsellerem. No a knihu rozhovoru o genetice, která teď vychází a vydalo ji opět nakladatelství Triton, můžete najít na pultech knihkupectví a je určena také nejširší veřejnosti. Snažili jsme se, aby ji porozuměl každý. V této kapitolce našeho seriálu o genetice a evoluci představíme jednu z částí naší nové knihy jako její ochutnávku. Pokud se vám ukázka bude líbit, neváhejte a knihu si kupte. Budeme rádi, že naše úsilí nebylo marné. Začnu jednou genetickou perličkou. Polovina z nás říká, že naše moč páchne poté, co sníme chřest, a polovina, že ne. Kdo má pravdu? Trávicí systém rozkládá chřest za vzniku metabolitů, z nichž jeden se nazývá kyselina asparagová. Ta dodává chřestové moči charakteristický zápach. A právě schopnost vnímat tento zápach je genetickým znakem. V jednom z našich genů existuje varianta, která způsobuje, že polovina z nás ji v moči necítí. Podobné je to s vnímavostí k růžičkové kapustě. Buď ji lidé milují nebo nesnášejí. Záleží na tom, zda mají jistou genovou variantu chuťového receptoru, která způsobuje, že jim tato a další brukvovitá zelenina nechutná. Jde o jeden z více než desítky genů pro receptory hořké chuti. Brukvovitá zelenina obsahuje totiž chemickou látku podobnou feniltiokarbamidu neboli PTC. Asi polovina lidí, kteří ochutnají, ji vnímala jako příšerně hořkou. To jsou takzvaní chutnači v uvozovkách, protože mají na jazyku jinou verzi receptoru. Kdo má tento gen zmutovaný, je takzvaný nechutnač v uvozovkách. Nevnímá tak hořkost a tudíž mu zelenina více chutná. Je pravda, že řada lidí zeleninu nesnáší. Pokud je to geneticky podmíněné, dá se s tím něco dělat? A jak to zjistím? Chce-li si někdo otestovat, zda je jeho nenávist k zelenině geneticky podmíněná, potřebuje chuťové proužky PTC, které jsou k dispozici na internetu. Stačí pak přiložit si proužek na jazyk a pokud má hořkou chuť, patří dotyčný mezi 50% lidí, kteří mají jednu ze tří variant genu potřebných k detekci PTC. Někteří z nás mají dokonce dvojitou dávku těchto variant hořké chuti, zděděnou po matce i po otci. Někdy se jim říká super ochutnávači. Takové lidi těžko přimějete, aby si zeleninu oblíbili. Pokud někdo projevuje větší odpor k proužku s nakapaným PTC, pak by mohl být jedním z těchto genetických super ochutnávačů. Tedy lidi, kteří více než ostatní vnímají hořkost potravin. A co ti druzí,
kteří zeleninu rádi, kteří hořkost necítí. U nich změnila mutace receptor vnímání hořkosti a tito lidé pak hořkost prostě nevnímají. Nejvíce chutnačů, tedy těch, co víc vnímají hořkost, je mezi Inuity a Australany a nejméně u amerických indiánů, některých Afričanů a národů Sibiře. Evropané jsou někde mezi. Nejvíce nechutnačů je v indické populaci. Mají tyto odlišnosti nějaké racionální vysvětlení? Jedna z hypotéz tvrdí, že v době, kdy jsme se živili jako lovci a sběrači, jsme díky získané schopnosti vnímat hořkost dokázali lépe odlišit jedovaté od bezpečně požívatelného. Jídlo, které chutnalo hořce, často značilo nebezpečí, proto to chutnači poznají lépe a neotráví se. V současné zemědělské společnosti by nám to zase mohlo umožnit poznat potraviny napadené například plísní. Zkažené potraviny často signalizuje nahořklá chuť. Spekuluje se i o dopadu tohoto genu na naše stravovací návyky. Jeho varianta tak možná rozhoduje o složení a množství přijímané zeleniny, sladkostí anebo masa, což může vést k odlišnostem ve sklonu k přejídání, obezitě nebo potížím třeba i ze štítnou žlázou. Mohou geny stát i za tím, že někomu chutná hořké pivo a jinému ne? Já jsem o tom zcela přesvědčen. Před léty jsem si test na PTC dělal a hořkost jsem cítil velmi, velmi silně. A možná právě proto dávám přednost vínu před pivem. V rámci jednoho výzkumu, který v roce 2016 prováděl doktor Pavel Lízal z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně, dokonce vložili testovací proužek na PTC do časopisu Vesmír. Každý čtenář se tak mohl otestovat a poslat autorovi výzkumu svůj výsledek. Brněnští genetici tehdy zjistili, že mezi zkoumanými Čechy bylo 25% nechutnačů a jednalo se více o ženy, zatímco mezi Slováky našli jen 19% nechutnačů a rozdíl mezi muži a ženami byl zanedbatelný. Ve skutečnosti je neuvěřitelné, za čím vším stojí geny. A můžu ještě jednu perličku přidat. Týká se takzvaného fotického kýchacího reflexu, neboli echo syndromu. Kýcháte, když se díváte do jasného světla nebo na slunce? Dělá vaše matka totéž? A co vaše děti? Pokud ano, možná máte autosomálně dominantní fotický neboli světelný kýchací reflex. Řecký filozof Aristoteles poprvé bezděčně identifikoval lidi s tímto genetickým rysem, když se ve spisu pod názvem Problémy týkající se nosu ptal, proč člověk kýchá více poté, co se podíval do slunce. Genetická příčina tohoto zvláštního jevu zatím není známa. To by bylo pro dnešek všechno. Řekli jsme si pár zajímavostí z nejnovějších studií týkajících se vzájemných vztahů genů a našich chutí. V příštím dílu budeme pokračovat v dalších zajímavostech z genetiky a evoluce. Budu se na vás těšit. Pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like i za odběr mého kanálu. Velice si vaší přízně vážím. Děkuji a bye bye.